Pozice je správná, Toby? Přímo na cíl. Slečna Smithová s vámi chce mluvit. Za minutu jsem dole. Odmítám uvěřit, že tu knihu otevřel duch. A rozhodně ne duch nějakého zlého kouzelníka ze 17. století. Ale něco ji otevřelo, Sáro Jane. A vítr to nebyl, cítili bysme to. Určitě to byl muž z domku. Pro pána, koukejte na to! Co je to? Hodnoty EMP v domě vyskočily. Něco se děje. Co se stalo? Kam si poděla? Zmizela. Honem, zkontrolujeme to. Profesorka Riversová si těžko hraje na schovávanou. Haló? Haló? Je tam někdo? Profesorko, kde pak jste? Začínali jsme se bát. Haló? Kde to jsem? Je tam někdo? Může mi někdo pomoci? Profesorko, Celest! Ať už je profesorka kdekoliv, neslyší tě. Jo, ale kde je? Nevím, takové údaje jsem nikdy předtím neviděla. Co to máte? Měřič EMP je užitečnější. Kdo ji zapnul? Činnost poltergeista. Tenhle pokoj je tím známý. Nebo je to náhodná mechanická vada? Právě mě majznul houpací koník. Musel si do něj strčit. Ne, vím, že nestrčil. Elektromagnetické pole teď narostlo o celých 5 miligaussů. 8? 10? To je neskutečné. Ne, tohle je děsivý. Hodnoty se zblázní. Musíme odsud. Nesmysl, tohle je úžasné. Koukejte! Jděte pryč. Honem, Ben! Je zamčeno! To přeci nejde! Energie narůstá, nechci tu být, až dosáhne maxima. Ale tvrdíte, že neexistuje nadpřirozeno? Škoda, že to nevidí profesorka. A můj otec. Co tvý hodinky? Je to z vesmíru? Data jsou zmatená. Z vesmíru? Tohle už je lepší. Ufony já zvládám. Musíme objevit zdroj toho, co se tu děje. Zastavit to a najít profesorku Riversovou. A jak to uděláme? Tak jako vždycky. Najdem stopy. Údaje se změnily a...